den. Ano. Tak krásný den, vítám vás, prosím, doleva. Děkuji. Dobrý den. Šepán, Adam Vidra, Pierre Motejer, náš zvukař. Dobrý den, těším mě. Co na to dáme, Adame? Určitě. Co ty? Jdeme na to. Souhlasíš? No, na 100%. Takže si odlož, připrav se. A teď si dám. What is this thing that almost killed me? Frozen water? Who's ever heard of frozen? A teď si dám. Takže můžeme jít do studia. Takový studio chci taky. A tady je vaše pracoviště. Super, úžasný. Jo, trošku jsem nervózní, já jsem trémista hrozný, ale snad to bude v pohodě. A líbí se mi tady. Kdybych si tady lehnul a bydl tady už. A oni, odejděte pane, a já, ne, já tady chci bejt. A teď si dám... Jo. Bylo to super, určitě, jako 100% jsem nadšený. Když mi přišel ten mail, tak jsem skákal tyho malem do strupu, jako z toho. Je to ještě jednou, nespojuju to, jo? Jo, dobře. A teď si dám... A my tě Adame děkuji, byl jsi výborný. Adam byl výborný, je šikovný, když se to poslechne a poslouchá i mě, tak se mu to povede. A povedlo se mu to, byl skvělý. Režisér se vám snaží dávat čím jak nejpřesnější instrukce, aby je vlastně chápal úplně každý, takže stačí víceméně jenom následovat to, co říká a poslouchat ho a zvládnete to asi. Mám takový jako pocit. Zkáza. Musíme spolu sestavit tým. Jdeme na to. Už brzy se k záchraně světa bude potřebovat přehled. Spojí zapřísáhlí nepřátelé. Dělej zjistit, v čem je problém. Angry Birds ve filmu 2. V kinech od 29. srpna.